Důvod k oslavě měl jednoznačně Rohan Bopana. Ve 43 letech se stal nejstarší světovou jedničkou ve čtyřhře. Jak je to možné, že v takovém věku je světovou jedničkou? Neláme tě to trošku, že by si se vrátil na kruh? Ne v singlu, ale v deblu. Ne, mě určitě ne. To si já odpovím tuhle otázku a zbytek nechám na Honzu, ale ne, určitě mě to neláme. Jak si pamatuješ Rohana Bopanu? Rohan Bopana je fantastický člověk, hrozně fajn kluk. Já jsem mu hned, jak vlastně to, jsem to viděl, že se stane světovou jedničkou, jak jsem mu psal, tak jsme si psali tam a zpátky. Má dlouholetovýho kauče Scottyho, s kterým je snad 15 let, takže se to klukům vlastně na konci kariéry povedlo. Je to neuvěřitelný, já ho znám vlastně od jeho juniorských let. A když jste, já nevím, já jsem se potom podíval na to finále, protože mě to zajímalo a on opravdu, musím říct, že třeba na síti byl absolutně nejlepší na kurtě. Je to neuvěřitelný, že v tom věku vůbec někdo je fyzicky takhle schopný se pohybovat. Takže jenom obrovská gratulace a já věřím tomu, že on to oslavil teda. No, on musí být i obrovskou celebritou v Indii. Já jsem cestoval po Asii v rámci, když byl Wimbledon a přiznám se, že jsem chtěl sledovat zápasy Markéty Vondroušové. Ať už čtvrtfinále, semifinále, finále a na sportovních kanálech v Asii jste neviděli nic jiného než Bopanu. Hrála Vondroušová, hrála semifinále a byl trénink Rohana Bopany. Bylo finále a než začalo finále, Rohan Bopana šel do šatny. Takhle to ale v těchto zemích je. Tomáš zažil Paese a Bupatyho a prostě to byly megahvězdy a v těchto těch zemích opravdu prostě, ať je to Čína, Indie, tyhle lidi jsou obrovský hvězdy, taky tam samozřejmě nemají tak obrovský množství vynikajících sportovců, což jim trošku nahrává jakoby do karet a ten tenis bych řekl, že tam furt je takový, jakoby, jak bych to řekl, velice lukrativní sport. Jakoby. No to podle mě je stejně třeba jako Ons Jabeur pro arabský svět. Máme obrovskou megahvězdou. My vůbec se nemůžeme docenit tady v Evropě. Je to tak.